Klapka. Dobrý den, dneska jsme se s Martinem vydali do dalekých krajin. Až na Moravu. Konkrétně do dětského domova v Tišnově. A vezeme jim takové překvapení. Čau. Čau. Co, jdem na to? Jdem na to. Jdeme na to. A ty jsi teda tušil, že se dneska něco stane? Ne, netušil vůbec nic, vůbec. Já jsem David a sám jsem přijel na Ježíšku reperské kaloty a to jsem dostal a byl jsem se plno jiných věcí. Byl jsem rád, jsem si dnešek užil a sám skládá si a rapuje a my jsme mu i jako tety pomáhali, různě prostě, aby mu ty slova se rýmovaly. Překvapení to bylo pro všechny, my jsme to před dětma tajili, takže to ani děti nevěděli a museli jsme je tady držet, že přijde prostě návštěva. Úplně jednoduše bylo to. Jsem surfoval po netu, viděl jsem odkaz milýježíšku.eu a objevila se mě úplně easy stránka, kde bylo popsaný v určitých bodech, že se tam plní přání pro děcka z dětských domovů. Vlastně ten projekt je dělaný opravdu jenom pro ty děti, že zatím není žádný profit. Sám se věnuju charitě už asi 5. rokem. Stojím ještě s naším realizačním týmem za projektem Elegance bez bariér, což je projekt, který je vlastně formou módní přehlídky, kde jsou jak zdraví modelové modelky, tak tam předvádějí modely i handicapovaní. Neočekával jsem o to vůbec nic, jenom že pomůžu dobré věci prostě a s projektem, který jsem si prostě sám vybral, protože mě hrozně zaujal a chtěl jsem klukům jenom pomoct, to je celý. No úžasný úplně, jako neskutečný emoce, prostě ty děti měly obrovskou radost prostě a to, že se v médiích jsem tam objeví nějaká zmínka typu toho, že do dětských domovů jde spousta peněz a že ty děcka se tam žijou jako králové nebo tak, prostě vůbec tomu nevěřte, není to pravda, ty děti to mají těžký. David, který si přál hiphoperský tepláky, z toho byl obrovsky nadšený, jsem vzal prostě všechny věci, co jsem měl doma, dali jsme to Davidovi a řekl jsem mu prostě Davide, ty jsi Ježíšek ty a rozdej to svým kamarádům podle vlastního uvážení. Prostě rohlík v puse a rozdával prostě kámošům a kámoši byli nadšený. No, takže já bych vám chtěl popřát jenom klidný svátky v kruhu těch nejbližších, protože každý tu možnost nemá. A do nového roku zdraví, prostě dělejte, co vás baví a buďte v klidu. Čau.